Ahoj, já jsem Ondra Kozák, v tomhle videu vám ukážu, jak měním struny na houslích. Dělám to méně často, než bych měl, proto je to takový svátek a proto to točím i na video. Jak často bych ty struny měl nebo mohl měnit, to bude záležet samozřejmě na tom, jak často hrajete a jak dobrý zvuk potřebujete a samozřejmě taky, kolik máte peněz na ty struny, protože já používám struny, které jsou dost drahé, asi tak 10krát tolik, co kytarové struny, tak je měním asi 10krát méně často než ty kytarové, ale řekl bych, pokud chcete dobrý zvuk a hrajete hodně, tak několikrát za rok by se vyměnit mohli. Třeba i každý měsíc, anebo aspoň co čtvrt roku, co půl roku. S tím načasováním ale je důležité si uvědomit, že struny po nasazení na housle, na rozdíl třeba od kytary, se rozlaďují. Několik dní trvá, než si sednou a pořád je potřeba je dotahovat, dolaďovat, což asi nechcete dělat v průběhu koncertu, takže neměňte struny v den koncertu, ani den, ani dva, možná tak týden před koncertem. Oni navíc dost často získají možná i takový trošku sametovější zvuk tím, jak si sednou. Jaké struny používat, nechám samozřejmě na vás a na vašem rozpočtu. Dám do popisku i takový graf, kde se dá vysledovat, jak určité typy strun a značky znějí. Já, protože se muzikou živím, tak chci, aby jsem zněl co nejlíp to jde, takže používám struny relativně drahé, z těch nejlepších, jaké mi byly doporučeny, a vyzkoušel jsem zatím syntetické Pirastro Eva Pirazy, tady tyhle ty zelené. Teď momentálně, co tam mám, tak jsou od stejné značky, akorát že Gold, takže jsou úplně zlaté, takhle zlaté se třpití. A teď jsem se rozhodl, že zkusím v podobné cenové kategorii trochu jinou značku, a to je Thomastic, a to jsou tyhle ty Peter Infield. Všimli jste si možná, že mám 5strunné housle, to je trošičku výzva při hledání strun, ale dobrá zpráva je, že houslové struny v této kategorii se dají koupit jednotlivě. Takže třeba Eva Pirazy, zelené, se dá koupit C-čková struna zvlášť a můžete ji nasadit k tomuhle třeba setu Gold. Dneska teda vyměňuju struny za tyhle syntetické Peter Infield PI100, ale protože se nedělají 5strunné verzi, tak k tomu přidám Helicore D'Addario C-čkovou strunu, která ovšem má kovové jádro, takže o toho si slibuju, že mi ta basová struna C bude znít možná trošku pevněji, možná trochu silněji pro ty doprovody, tak jak ji používám. Při výběru je nutné ještě mrknout na to, jaký máte struník na houslích. Některé struny tam mají očko, některé kuličku, některé struny, jako třeba zrovna i tady tento Peter Infield, dokonce umožňují, že si tam tu kuličku můžete vyndat a použít tu strunu. Jak na struníky s dolaďovačem, tak na struníky bez dolaďovače. Doporučuji nevyměňovat struny všechny najednou. To znamená, když sundáte všechny struny najednou, sníží se přítlak strun na kobylku. Kobylka samozřejmě spadne, ale co hůř, může spadnout i duše, která je vevnitř, je takový ten malý váleček dřeva, a ten je právě držen i tím tlakem těch strun proti té zadní desce. Když sundáte všechny struny, tak vám může ta duše spadnout. Takže doporučuji vyměňovat po jedné, maximálně po 2 strunách. Při výměně se doporučuje použít trochu grafitu nebo speciální pasty, která se dá nanést tady do drážky nebo do toho místa, kde se struna dotýká kobylky. Samozřejmě netýká se to E-struny, pokud má na sobě tady ten rukávek. Grafit vám pomůže k tomu, že ta struna, jak se natahuje směrem tam, tak lépe klouže a nestane se vám to, co třeba mně se stalo tady na téhle struně i na téhle trošku. Doufám, že to je dobře vidět na kameru. Hlavně doufám, že to vidí výrobce té struny. Takže já jdu na to, povolím svoji nejhlubší strunu C. Vezmu tušku, trošku nanesu grafitu zde a trochu zde. Když už máme tu strunu venku, můžeme vyndat i kolíček a mrknout, jestli je v pořádku, jestli je ze všech stran stejně ošoupaný. Pokud by nebyl, znamená to, že máme špatně tvarovanou díru do hlavice nástroje a v tom případě by bylo dobré, aby na to mrkl nějaký houslař. Stejně tak, pokud máme problém s tím, že se nám při utahování nebo při dolaďování ten kolíček protáčí v té díře, tak můžeme na to nanést speciální pastu, která se na to vyrábí, případně trochu obyčejné křídy. Tak a jdu na to, strunu protáhnu dírkou na druhou stranu a navinuju, zatímco mírně tlačím kolíček směrem tam. To znamená, já chci, aby ta struna se navíjela, takže mi skončí úplně u kraje tady z té hlavice. Zároveň si dávám pozor, aby mi nevyskočila ze struníku.
Tak já jsem s Cčkem spokojený, mrknu, jestli mi to nepohlo s kobylou a jdu na další strunu. V některých videích jsem viděl, že struna se dá ještě zamknout, aby se méně rozlaďovala. To znamená, když ji protáhnu tou dírkou, tak na druhé straně potom ten kus struny, když přes ní přechází, tak ji vlastně tím zamkne a ona už se méně rozlaďuje. Ale protože ten konec je drsný a navíc se tam špatně s tím manipuluje, tak se mi to jednak špatně dělá, jednak jsem nikdy neviděl úplně důvod k tomu to dělat. Ta struna se bude stejně roztahovat ještě několik dní. Nicméně třeba pokud hrajete i na kytaru, na mandolínu, tak tu fintu děláme já často. Můžete na to mrknout v jiném videu na Ata Music YouTube kanále. Už teď to zní líp. Zdá se to jako samozřejmost, ale při vyměňování vždycky mrkněte, jestli máte strunu opravdu v té drážce, kterou tam pro ní ten houslář udělal. Taky taková obecná věc, pokud vaše kobylka je zkroucená, není rovná a má třeba příliš hluboké zářezy pro ty struny, tak je asi čas, aby vám houslář udělal novou. Samozřejmě doporučuji využít příležitosti, že struna je dole a trošku ten hmatník vyčistit hadříkem. Stejně tak, jako doporučuji po každém hraní vyčistit kalafunu na strunách. Nevěřil byste, jak moc se zlepší ten zvuk. Navíc, když nemám špinavé housle, tak se mi zdá, že i čistěji hraju. Samozřejmě pokud víte, že váš strunník nefunguje úplně tak, jak by měl, třeba tady ty dolaďovače, určitě se v této chvíli dá ten šroub vyšroubovat, dá se třeba očistit, dá se třeba natřít nějakou vazelínkou nebo něčím takovým, aby všechno fungovalo jak má. Tady tohohle si nevšímejte, to je mikrofonek, o tom zase třeba někdy příště. Tak Ečková struna to je největší výzva, protože je nejměkčí, tak i snadněji vyskakuje z toho struníku a zároveň taky z dolaďovače a zároveň je potřeba hlídat tam ten rukávek, takže já opravdu jsem zakleklý na těch houslích loktem celou rukou, mám to na kolenou a pomaličku sleduju, co se děje. Při výměně strun mám po ruce nějakou ladičku, třeba takovouhle na mobilu, abych věděl, jestli dotahuju ty struny do správné výšky a ne třeba víc. Asi bych nechtěl, aby mi struna za 1000 korun praskla, že jo. Hrozně důležitá věc pro životnost houslí, zejména kobylky, je to, že opravdu, jak si ty struny natahují a vy je pořád dolaďujete, tak struny tahají tímhle s tím směrem tu kobylku a když si na to nedáte pozor, tak se vám začne ohýbat a tím tlakem těch strun potom se může i ohnout nenávratně. Takže při výměně strun a několik dní po výměně strun doporučuji pravidelně kontrolovat, jestli ta kobylka, respektive její zadní stěna, je kolmo k horní desce, což si můžete ověřit třeba srovnáním tady s tím spojem toho lubu, mělo by to být rovnoběžné, anebo vezmete něco pravoúhlého, položíte na kraj horní desky a zkontrolujete, jestli je kobylka kolmá. Pokud kolmá není, můžete tomu opatrně pomoct třeba nějak takhle, že tlačíte tímhle, anebo spíš samozřejmě tímhle tím směrem a snažíte se mírně tu kobylku narovnat. Samozřejmě tím nepomáháme jenom životnosti té kobylky, ale i zvuku těch houslí, které zní nejlíp, když ta kobylka je opravdu kolmo k horní desce. Teď jdu na doladění, můžu použít i takzvanou vidlicovou ladičku, kterou umí dělat i ten mobil. A takhle zní úplně nové struny. Jeda, to je příjemný, to bude radosti doma.
tak doufám, že i vy budete mít radost, až si vyměníte struny na svých houslích, pokud na housle hrajete. Pokud jo, tak bych vás rád i pozval na některou z dílen, které chystám, nebo na stránky atamusic.eu, kde najdete houslové videolekce, noty zdarma, muzikantskou mapu, pokud vám chybí nějaký parťák ke společnému hraní. Takže doufám, že se uvidíme osobně nebo online, ať tam či tam. Těším se na vás. Ahoj.